Ahoj a dobrý den, já vás vítám u našeho čtvrtého videa z distanční výuky a tento týden, tak jak jsme avizovali minule, tak vás poprosíme, naši milovaní junioři, jestli by někdo z vás nebo více z vás nemohl natočit tu druhou pasáž, kterou máme, protože nikde nejsou prostě videjka z toho, nevím jak to, ale prostě nikdo to nenatočil. Tak jestli byste mohli udělat takový jakoby instruktážní video a natočit tomu to tancování a poslat nám to, budeme úplně nejšťastnější, protože já si to úplně nepamatuju, nechci, abych to někoho naučit špatně. Takže kdyby někdo byl tak ochotný, tak by to bylo úplně super. A zadání na tohle, na tenhle týden, tak pro vás bude kreslení. A protože jsme si říkali, že by to chtělo nějak ohodnotit, nějak vás ocenit, že s námi pořád jste a fungujete, tak jsme si říkali, že byste mohli nakreslit komiks z tréninku. Nějak prostě vyjádřit to, co na tréninku děláme, můžete si z toho udělat srandu, ale žádný prostě slovo. A zkusit nám prostě namalovat, jak vy vnímáte ten trénink, a nám by to udělalo hroznou radost a kdo udělá nejlepší, kdo se nám bude líbit nejvíc, tak ho vyvěsíme na Salesku, dostane třeba nějaký kokino a dáme ho na Instagram, pokud bude chtít, a na Facebook. Takže my se těšíme na videjka, těšíme se na obrázky a pa, pa, pa.